kdesi v Asii. Současnost. Televízia JOJ uvádza MacGyver, epizoda z amerického televizního seriálu. Hrají kamera, produkce, režie. Tedy, co chcete dělat? Pane? Máme plné ruce práce, majore, co je? Víte, pane MacGyver, vrátil se. Kapitán Taylor, bože, dokázali to. Ano. Bohužel Myers ztratil vědomí, když se letoun zřítil a už se neprobral. Aha, a střela? Radši nechám MacGyvera, ať vám to poví sám. No? Co se týká té střely, generále, myslím, že budou moci zaženout reaktivní motor, ale bez tohohle si asi moc legrace neužijou. Bravo, skvělé! Bravo. Stačí, prosím. I hned se spojte se štábem dole a pověste jim, že mohou klidně ukončit vyjednávání, protože nyní tu bombu máme. Vozidlo ministerstva zahraničí je 1765, žádá o povolení vstupu do Kyva, hladina 1. Žádosti se vyhovuje, pokračujte na hladinu 1. Omluvil bys mě, prosím. Ano, vím, co myslíš. Dobře, ale je tu malá nesrovnalost. Dobře, jo. Doktore Marlowe, ředitel Burke se zdržel. Tedy jménem doktora Stubence a korporace Sendrex bych vás ráda uvítala v laboratořích Kiva. Díky. Jsem Barbara Spencerová. Ano, jeho asistentka. Zmínil jsem o vás dopise. Aha, doktor Spencer nás očekává dole na hladině 3. Následujte mě tudy k výtahu. Vstupněte si prosím do toho kruhu. Bude to trvat jen chvilku. Spencerová Barbara, TGL 773. Povolení k přístupu na hladinu 3. Tak přísná opatření, měl bych být polichocen. Jde tu o běžnou proceduru. Kiva má nejmodernější bezpečnostní systém z celé korporace. Nikdo se nedostane dovnitř ani ven, aniž by nebyl neustále sledován. Sydney, drahý Sydney, jak se vede? Mám se výborně, rád tě vidím, Karle. No, když vidím tuhle laboratoř, řekl bych, že ti nemůže nic chybět. Nenech se mýlit, jsem tu jako ve vězení. Proto jsem tě pozval, abych měl milou společnost. Začneme s malou exkurzí po zařízení? A ne, rozmyslel jsem si to až potom. Musíme si tváří v tvář vyřídit jednu vážnou záležitost. Vzpomínám si na tvůj poslední telex. Táhl si královnou na C4. Je to tak? Tak. Ty jsi provedl protitah věží na E5. Učiněná sebevražda, ale ani by mě nenapadlo tě zastavit. Jsi na tahu, Karle. No, já vím.
Promiň, Sydney. Tak, Meku, už jsem měl velkýho bratra, ale žádnej z nich nežil na takovémto místě. Je to tu pohodlný, jsem tady doma. Myslel jsem, že kdo chce být velkým bratrem, musí být normální. Tohle přece není normální bydlení. To je divný. I lidi mnohem větší než ty tvrdili přesně to samý. Pro mě je to zajímavý. Jasně, zajímavý. Chci vidět Venuši. Uvidíš ji, až se roztrhá oblačnost. Co kdybychom si mezi tím šli dolů něco sníst, hm? Fajn! Hned jsem tam. Myslím, že budeme mít brzo návštěvu.